Já jsem Jiří Král, pracuji pro studentský křesťanský hnutí nebo se studentským křesťanským hnutím v Olomouci a zároveň vyučuju na Českém biblickém institutu. A to naše téma tady toho semináře je Pravda na konci věků. Určitě víte, že tenhle ten rok si připomínáme smrt Jana Husa. To by bylo divný, kdybyste si toho nevšimli ještě tady na té konferenci. A tím i počátky reformace, opravdu rané reformace. A abych se v tomhle semináři chtěl zamyslet nad tím, co bylo jednou z takových těch hlavních sil, z takových těch hlavních motivací na počátku té reformace, hlavně v Čechách. Mě zajímalo, kde ty lidi tenkrát brali tolik odvahy veřejně vystoupit a riskovat třeba i svůj vlastní život. Co je k tomu motivovalo? Nebo aspoň jedna, co bylo aspoň nějakou jednou jejich hlavní motivací. A jednou z těch hlavních motivací bylo jejich chápání eschatologie. Tedy jejich víra v to, co bude, co se bude dít v těch posledních dnech. Když četli Bibli, tak na to určitě narazili. Každý jste na to určitě narazil v Bibli. Na takovéhle otázky, co se stane v posledních dnech, kam to směřuje všecko k příchodu Pána Ježíše Krista, co se bude dít předtím. A to bylo jedna, a to jejich chápání tady těch věcí bylo jedno ze silných motivací vůbec počátku té reformace. A já si myslím, že to správné pochopení těch otázek, té eschatologie, těch věcí, co se bude dít na konci věků, a nám dneska možná chybí správné pochopení, z které by vycházela ta správná motivace. Možná je spousta spekulací okolo tady těch věcí a možná různý zmatek a nevíme přesně možná, co máme věřit tady těch otázkách. Ale já jsem přesvědčený, že nám opravdu chybí ta správné pochopení, biblické pochopení, pravda o tady těch věcech, která by nás motivovala ke správným věcem v Božích očích. A už v době před husitskou revolucí se objevovalo hodně materiálu na téma eschatologie. Při výkladu se snad nejčastěji zabývali knihou Daniel, druhým listem Tesalonickým, kapitolou 2 a knihou Zjevení. Ale to neznamená, že jenom tady těma částima Bible, ale k tomu do té mozaiky patří i další kratší texty, třeba jako jsou části z Janových listů nevyhnutelně, ale mnoho dalších Ježíšovy výroky v Matoušovi a další. A mnoho českých reformátorů, zejména v husitské době, bylo přesvědčeno, že žijí v posledních dnech, na konci věků. A to je, jak v těch posledních dnech obstojí oni, před tváří Boží, to bude mít dopad na jejich duchovní stav. A ne na jejich duchovní stav, jak se budou jakoby cítit v tom smyslu, ale opravdu na jejich spásu. Na tom, jestli vůbec obstojí před Bohem a dojdou vůbec spásy. Takhle oni to vnímali. Takhle silně si dokážu z těch materiálů, co jsem viděl, tak co jsem četl a studoval, tak je to celkem zřejmé. A jestli bylo něco, co formovalo jejich radikalitu, tak mezi to určitě patří jejich výklad eschatologie právě. A když říkám tu radikalitu, tak tím myslím i jejich úsilí o osobní zbožnost, o ochotu se obětovat pro církev a další opravdu skutečně zbožné věci. Protože my někdy máme tu asociaci třeba opravdu s násilím a tak, ale takhle to vždycky nebylo a v těch osobních životech některý těch kazatelů mě opravdu usilovali o osobní zbožnost a o ty správné věci. Nebo většina z nich, o kterých budeme mluvit. Ústřední postavou středověké eschatologie a apokalyptiky byl antikrist. Takže budeme mluvit hodně o antikristu. A on byl tím pronásledovatelem církve a vůdcem zla v konečné fázi dějin. Výkladem o antikristu se zabýval už ve 3. století Origenes, podle něhož antikrist lže, předstírá Kristovy vlastnosti a staví se vlastně do pozice Boha. Předstírá, že on ho zastupuje. To znamená, že by se i z jeho pohledu, z toho, co psal, to se nám zachovalo z Origina, že i z jeho pohledu se dá předpokládat, že antikrist bude nějak infiltrovat církev. Protože bude vycházet z církve, bude předstírat, že
je jeden z té církve. A to je jeden, jenom jeden příklad za všecky. Je to krátký seminář, ale hledat antikrista v řadách křesťanů nebylo prostředověk opravdu něčím novým. Výraz antikrist byl ve středověku mnohdy zastoupen výroky o falešných prorocích, o falešných kristech, kteří přijdou v posledních dnech a budou svádět a klamat církev. Ve středověku je často zastoupen výklad, že křesťanské dějiny budou zahrnovat odpadlictví a bludařství, odpadnutí od víry a různý bludy. Všem antikrist bude bez pochyby nakonec bude zničen a poražen. Co se týče husitů, tak husitským posláním bylo, oni viděli to jejich poslání v tom, že vlastně bojují proti tomu antikristu. A tím hlavním nástrojem v boji proti antikristu, tím hlavním nástrojem bylo slovo Boží. To slovo Boží je identické s pravdou a pravda je taky Kristus. Takhle to všechno pohromadě. Kristovo slovo, tedy pravdu, nelze oddělit od Kristovy osoby. Takhle o tom často mluvili. Nebo to vychází z těch kázání a z těch prací. A kázání pravdy, to je slova Božího, bylo hlavní zbraní proti antikristu. Kázání pravdy, to je toho slova Božího, bylo hlavní zbraní proti antikristu. Tenhle názor sdílela snad většina reformátorů. Zaznívá to u Wyclifa, Milíče, Husa a mnoho dalších. Ku příkladu Mikuláš z Pelhřimova, zvaný biskupec, který měl mimochodem lví podíl na formulaci táborského učení, tak vyprávěl příběh o boji proti antikristu. A v tom příběhu představoval kázání Božího slova jako jedno z nejmocnějších zbraní. A kazatele označil za neohrožené bojovníky, bojující v té první linii. A podle něho nešlo porazit antikrista mečem, ale veřejným kázáním Božího slova. Takže on v tom nebyl militantní. On věřil, že ten způsob, jak porazit antikrista, bylo kázání Božího slova. A hlas kazatelů přirovnal k síle biblické polnice z knihy Josue při dobývání Jericha, to určitě znáte všichni. Tak on to k tomu přirovnal, to použil tu ilustraci k tomu, že takhle nějak to vlastně jako je. Pro husity byly tedy logické, bylo logické z toho odvodit, že antikrist bude v tomto boji usilovat o pronásledování těch kazatelů. To je logický. Protože ty kazatelé vlastně bojovali tou pravdou Božího slova. A proto je třeba je umlčet. Vlastně jim vzít ten hlavní nástroj v tom boji. Ten hlavní, tu hlavní zbraň. A hlavními hrdiny, kteří stáli v první linii týhletý bitvy proti antikristu, byly v jejich očích husitů, byl v očích Wyclif a Jan Hus samozřejmě. Takže než se zaměříme na Husa, tak je velmi stručně projdu, jak se touhletou tématikou dívalo pár dalších z té doby. Takže podívejme se nejdřív na Milíče z Kroměříže. Pro Milíče z Kroměříže to očekávání příchodu antikrista se stalo nejen náplní jeho děl, nejenom, že o tom psal, ale víra, že antikrist už aktivně působí tady na zemi, opravdu řídila jeho život. On na základě toho opravdu jednal. Podle Milíče existuje taky dvojí církev, Kristova a antikristova. V jeho pojetí je pod pojmem církev zastoupena jak církev smíšená, corpus mixtum, tak církev predestinovaných, těch Bohem vyvolených. Takhle on to vnímal. A takhle on to vykládal. A v té smíšené církvi jsou všichni a nikdo tady na zemi vlastně neví, kdo patří k tomu nebeskému království. Jo? Je to opravdu těžko rozlišitelný z jeho pohledu. A ti zlí jsou spolu s těmi vyvolenými kvůli tomu, aby je zkoušeli.
ty na straně antikrista zkouší tu pravou církev. Vytváří na nějaký tlak, aby ji prozkoušeli. Pro milíče Kristův splývá s písmem a ti, kdo se touto normou neřídí, jak on řekl, pravdu a spravedlnost Boží v zajetí drží, tak jsou antikristy, tyrani a utiskovatelé lidu. A jsou antikristovým vojskem. Přímo. Takhle to vnímá Milíč. A on výslovně rozeznává vedle množství nynějších, takových těch malých antikristů, tak jednoho nejvyššího. Posledního, který má ale teprve přijít. Libelus. Tak to byl Milíč. Teďko Jan Wyclef, už jsme dneska o něm něco slyšeli, už tam byla i zmínka o antikristu, pamatujete si? Takže Jan Wyclef viděl problém v tom, že kazatelé svým kázáním a výklady neodhalují antikrista. Církev, která si není vědomá nebezpečí aktuálního působení antikrista, je potom náchylná k tomu, aby se nechala oklamat a svést. V tom viděl ten problém, to je to nebezpečí pro Wyclefa. Mluvil o tom, že existuje něco jako anticírkev, nebo falešná církev, předstíraná církev. A rozlišuje tedy viditelnou církev, do které patří ta falešná, nebo možná se vlastně ta viditelná církev skládá především z těch falešných. A pak odlišuje tu opravdovou církev, která se skládá z těch, kteří byli Bohem vyvolení. Už to mimochodem pojímal stejně. On to měl asi od Wyclefa a opravdu takhle vykládal stejně, takhle to vnímal. Je to vidět z jeho děl. Kázání. Podle Wyclefa papež byl, on nebyl nutně ten poslední velký antikrist. Podle Wyclefa. Ale Precipus Antichristus, to je něco jako význačný nebo něco jako mimořádný antikrist. Antikrist, který má velký vliv. Nebo také conditio antikristy, něco jako ve zvláštním postavení. A to ovšem neznamená, že pro Wyclefa byl každý papež antikrist. To se podle něj asi mělo posuzovat individuálně. Záleží opravdu, jaký ten člověk je. Z Husových a Wyclefových prací, k příkladu z Husova českých kázání svátečních, a kázání Abeciamus opera tenebrarum, nebo z Wyclefových kázání Induamur arma lucis, je patrný, že oba dva věřili, že už nás zastihlo to dokonání posledních věků. To dokonání věků, jak je napsáno v 1. Korinským 10.11. Tam se píše, a to budu citovat, tyto všechny věci se jim staly jako příklad pro nás a bylo to zapsáno k napomenutí nám, které zastihlo dokonání věků. Takže tak z toho asi to měli a věřili, že už nás zastihlo to dokonání věků úplně stejně tak, jak to je v 1. Korinským 10.11. Tak to bylo k Wyclefovi. Dal Matěj z Janova, opravdu jenom stručně, ten vysloval názor, že antikrist nepřijde odjinud než ze samotného středu křesťanů. Matěj Zenova. A že antikrist už je teď ve světě, nunc iam in mundo est, a z jeho regulae veteris et novi testamenty plyne, že antikrist sice existoval už v apostolské době, tak jak jsme o tom četli, tady v tom případě, ale je to napsané třeba v listu Janově, že už existoval v té apoštolské době, ale nyní se podle něj, podle Matěje z Janova, schopil kvůli nejednotě církve. Takže on vnímal tu dobu jeho, že tam byla ta nejednota církve. On věřil, že přece ta viditelná církev je ta římskokatolická církev a když viděl tu nejednotu, tak že vlastně to dává prostor tomu antikristu. Asi tak. Ještě víc a mocněji působit. A takže tu nejednotu v té církvi
viděl jako hlavní projev antikristovy přítomnosti, kterou způsobují sami křesťané. Že ty křesťani, ta viditelná církev si za to může sama. A tak to viděl podobně Hus. Tenkrát se Matěj z Janova, ještě Jakubek ze Stříbra. A Jakubek ze Stříbra ten téma antikrist adresoval ku příkladu skrze univerzitní kvodliteb, což je takový výroční univerzitní disputace na nějaký zvolený téma. A Posicio de Antichristo si vybral takovýhle téma, Posicio de Antichristo z ledna 1412. A v něm se Jakoubek věnuje Antikristovi jako stěžejnímu problému. To už vychází z toho názvu, že jo. Prohlašuje, že Antikrist už je mezi křesťany a působí hlavně v tom, kdo si přisuzuje nejvyšší moc nad kněžstvem. Je bohatý a slavný. Tak kdo z toho logicky vyplývá? Že tím vlastně fakticky za, a i když to neřekl přímo, tak fakticky za Antikrista označil papeže. To byl Jakoubek ze Stříbra. A nakonec k Husovi. Takže jak tady to vnímal Hus? Hus nebyl vyloženě nějaký apokalyptik. Přesto se apokalyptická témata v Husových dílech objevovala jako v různých funkcích. Používal ty témata v jeho kázáních a v jeho spisech. Hlavně za účelem nápravy církve. Takže nebyl vyložen nějaký apokalyptik, jim šlo o nápravu církve. On byl tady tomu hrozně zaměřen na praktickou nápravu církve. Toužil především po nápravě církve, protože viděl ten strašlivý morální úpadek. A jak církev pokrytecky zneužívala ty prostý lidi. A to jsme dneska příklad jsme slyšeli zrovna především kázání. To bylo hrozný, tak to opravdu vypadalo. Jednou Hus dostal za úkol vypracovat kritiku na události v Braniborském Velsnaku a dalších místech. Tam byly takové události ve Velsnaku, že tam dlouhou dobu, od roku asi 1383, se šířila zvěst o eucharistických zázracích. A někteří si tam z toho udělali docela dobrý biznis. V tom se to trošku podobalo těm odpustkám. Takže a Hus dostal za úkol, ten na to napsal kritiku. A to je taky zajímavé se na to podívat, protože se taky týká tady toho tématu. Mám vysvětlit krátce ten Velsnak, nebo potom, kdybyste náhodou nevěděli, tak máme docela dost času, si myslím, na diskuzi, tak potom to ještě můžeme doplnit. Ale v roce 1405 Hus ve spise De Sanguine Christi Glorificatio připodobňuje ty, kdo šíří zvěst o těchto zázracích na konci věků, k falešným prorokům, kteří povstanou, když se čas světa naplní, aby ve službách ďábla svedli mnohé. Protože, jak napsal Hus, za času posledních budou svádění nejúskočnější a nejsilnější. A z tady té pozice on kritizoval třeba ty události v tom Velsnaku. Jo, že to vnímal tak, že v těch posledních dnech bude to svádění ještě silnější a ještě zákeřnější. Že Hus hledání zjevných znamení a zázraků, jako třeba v tom Braniborsku, označil v jednom z jeho kázání z roku 1411 na Matouš 12:23 za jednu z hlavních charakteristik příslušnosti ke straně Antikrista. To, co Hus považoval za jediný pravý znamení víry a za důkaz, že věřící patří skutečně Kristu, bylo pokorné naplňování evangelijní zvěsti a ne nějaké honění se za zázrakama a znameníma. Když Hus mluvil o Antikristu, tak je celkem zřejmé, že nemluvil o nějakém konkrétním jednom posledním Antikristu, ku příkladu ve výkladu Supercanonica z roku 1404 a 1405. Mluvil ale o těch, kteří se hlásí k církvi a ke Kristu, ale svým životem dosvědčují příslušnost k té druhé straně, k těm, kdo jdou proti Kristu a jeho evangeliu. Takže on soudil podle ovoce, se dá říct. V jeho knize o svatokupectví zastával názor, že vlastně už ani neexistuje pravá viditelná církev. Tím zřejmě měl na mysli, že římskokatolická církev už není tou viditelnou Kristovou církví. Ale že této církvi už vládne antikrist. V
té viditelné církvi už vládne antikrist. Že je toho svědkem. Už je také přesvědčený, že posledním Kristovým příchodem bude od sebe oddělená ta pravá Kristova církev a ta antikristova církev. Že to bude součástí toho, co Kristus udělá v den svého příchodu. Tohle to rozdělení. To je z jeho díla Posteli et te levavi. V Husově polemickém spisu v prvním aktu Defensio Articulorum Wycliffe Hus mluví o dvojím druhu kazatelů. O kazatelích kristových a antikristových. Ty druhé, ty antikristovy, označil za falešné proroky, které budou doprovázet falešné znamení a zázraky. Tak se to znovu opakuje. To téma, kterého se dotknul už předtím. A v univerzním kázání Abiciamus opera Tenebrarum, což by se dalo přeložit jako odhodit skutky temnoty, na Římanům 13.12, z 1.12.14.4. Hus hned od začátku káže o antikristovi a antikristově věku v kontextu aktuální situace jeho doby. A současnost vidí jako období světa, kdy ďábel sílí. Velmi zajímavý je, jak v kázání Diliges Domnium Deum, to je Miluj Hospodina svého Boha, z roku 1405 na Matouš 22.37, Hus učí, že hlavní podmínkou boje proti antikristu je umět antikrista odhalit. A že úkolem kazatele je proto naučit posluchače rozpoznat, jaký antikrist je. V tom smyslu, podle Husa, už nastala novissima tempora, to je konec časů, kdy probíhá zápas s antikristem před druhým příchodem Pána Ježíše Krista. V kázání státe succincti, něco jako stát opásán, Hus užívá stejnou definici jako Augustin ve výkladu in epistulam Johannes ad Parthos Tractatus, kde se dočteme o množství antikristů a že antikrist vychází z církve a že je to vlastně Kristův opak. V tomto kázání Hus také mluví o pravých a nepravých křesťanech. Ti nepraví křesťané jsou přátelé Lucifera a slouží tedy antikristů, kterého Lucifer ustanovil k tomu, aby lidi klamal. Nebo jsou sami těmi mnohými antikristy. A pravé křesťany pak Hus vyzývá k duchovnímu boji proti řádění antikrista. To slovo řádění se tam objeví dost často v těch dílech. Ten boj spočívá především v tom, aby věřící stál v pravdě, kázal evangelium a žil s božným životem. Aby stál v pravdě, kázal evangelium a žil s božným životem. Hus ale sleduje duchovní boj proti antikristu z pohledu lidský spásy. Nevyjadřuje se k tomu, zda je tento duchovní boj Kristových služebníků nezbytný pro vítězství Krista nad antikristem, ale odinut, konkrétně z Husových listů, víme, že podle Husa je konečné vítězství jen v moci Kristově. Jo? To není záležitostí církve, že oni by vybojovali to vítězství, ale je to v moci Kristově. A s Kristovým vítězstvím Hus počítá jako s něčím naprosto jistým. Tam není pochyb o tom, kdo má moc. On nemá pochybnosti o tom, kdo má skutečnou a konečnou moc. Jeho kázání spiritum vidí Hus původ antikrista výhradně mezi křesťany. Antikrist tedy podle Husa vychází z těch, kteří sice patří k té viditelné církvi, ale jsou těmi nepravými křesťany. A v Diliges sice Hus neukazuje na někoho konkrétního, že by byl antikrist, jako třeba Milíč poukázal na krále pravděpodobně, nebo Wycliffe na papeže. Ani nehledá jediného nejvyššího antikrista. Přesto z jeho kázání plyne, že Hus vidí antikristy v konkrétních osobách své doby. V konkrétních duchovních, především v těch duchovních té doby, z těch skorumpovaných papežů a kněží a tak dál.
A postupem času Hus došel k tomu, že, což je teda patrné z jeho listů, že antikristy vidí především v konkrétních odpůrcích reformace. Což je logický, protože on usiloval tu nápravu církve, což by byla cesta ke Kristu, ale ti, kteří tomu bránili, tak logicky museli by pro něj ty antikristové, kteří se snaží tomu zabránit, protože to by byla jinak ta cesta ke Kristu. Že jo? Takže podle Husa je antikrist nejen každý duchovní, který namísto věrného hlásání evangelia a úsilí o zbožný život, že je ve smrtelném hříchu bez touhy po pokání, ale taky každý, kdo brání té reformaci církve, která je morálně a věroučně na cestí. Hus stotožňuje dobu antikristovu se současností tak, že poukazuje na to, jak se v současnosti naplňují proroctví o antikristovu příchodu a antikristovu působení. Tak to je asi tak. K těm osobnostem rané reformace, tak je opravdu rychlej průřez. Máme čas do 10.45 až 11.45, takže máme dost času, máme ještě půl hodiny, výborně. Takže kdybych se měl pokusit shrnout poznatky k našemu tématu, co jsem viděl, tak za prvé, Hus nebyl přesvědčený, že definitivně žije v době posledního velkého antikrista. Ale v období na konci věků, zkrátka. Které trvá již od doby apoštolů, tak, jak to popisuje apoštol Jan v prvním listě, věřím, zřejmě to měl tam otať, protože cituji první list Janův 2.18 až 19, bych se divil, kdyby to Hus nečetl. Dítky, je poslední hodina a jak jste slyšeli, že přichází antikrist, tak se nyní již objevilo mnoho antikristů. Podle toho poznáváme, že je poslední hodina. Vyšli z vás, z nás, ale nebyli z nás. Kdyby byli z nás, zůstali by s námi. Ale to se stalo, aby vyšlo najevo, že nejsou všichni z nás. Hus to vyjádřil takto. A tak antikrist žere ovce, zasíjela je menší vlky. To je z postily. To bylo za prvé. Za druhé, že je povinnost křesťana si dávat pozor sám na sebe. Být věrný Kristu a žít podle Kristova vzoru. On dával velký důraz na to, že máme žít vlastně podle Kristova vzoru. Křesťan se nesmí nechat svést k životu k hříchu a k tomu evidentně, jak víte, důrazně vyzýval ve svých kázáních. Jo, to byl opravdu hodně kritický důraz na tu zbožnost osobní. Za třetí, že hlavní podmínkou boje proti antikristu je umět antikrista odhalit. A že úkolem kazatele je proto naučit ty posluchače rozpoznat, jaký antikrist je, jaký charakteristiky má, jak se chová, proč a tak. Za čtvrté, a to se týká především našeho tématu, že kázání pravdy Božího slova je hlavní zbraní v boji proti antikristu. Že kázání pravdy Božího slova je hlavní zbraní proti antikristu. Za páté, svým osobním příkladem vyjadřoval nutnost být ochotný snášet pronásledování a je-li to nutné v boji s antikristem raději položit život, než antikristu podlehnout a nechal se svést. Což sám na sobě potom taky naplnil. A nakonec už spočítá s Kristovým vítězstvím jako s něčím naprosto jistým. A odtud možná ta jeho odvaha. On počítal s tím, že antikrist nakonec bude poražen druhým příchodem Pána Ježíše Krista. A jestli má někdo opravdu moc a konečnou moc, tak je to právě Kristus. Takže asi z toho ta jeho jistota a ochota zemřít. Takže to byl takový stručný průřez toho, jaký má postoj k tomuto tématu Hus a někteří reformátoři týkající se počátku české reformace. Takový stručný průřez. A jakož máme ještě čas a asi nám ještě zbyde čas i na tu diskuzi, tak se
velmi rychle podíváme na pasáž z druhého listu Tesalonickým, kapitola 2. Takže otevřete si prosím vás Bible, druhá kapitola druhého listu Tesalonickým se mnou, kdo je na videu, tak si to jako pauzněte. Kdo se na to kouká na videu potom někdy později, tak si to jako pauzněte a opravdu si otevřete tu Bible před sebou. Pak si to znovu pustíte. 2. Tesalonickým kapitola 2. A já udělám takový krátký výklad, takový zase průřez. Abych vás navnadil ke studii tady těch věcí a mít opravdu na to správný, zdravý biblický názor, nebo přijmout tu biblické učení. Doufám, že se aspoň krátce k vás k tomu aspoň navnadím. Takže z časových důvodů to nebudu celý číst, ale budeme postupně probírat. Přečtu verše 1 až 2. Pokud jde o příchod našeho Pána Ježíše Krista a našeho shromáždění k němu, žádáme vás, bratři, abyste se nenechali snadno otřást ve svém poznání ani vylekat, buď skrze ducha, nebo skrze slovo, nebo skrze dopis, vydávaný za náš, jakoby den Pánův již nastal. Nějací lidé vnesli do Tesalonické církve falešné učení o druhém příchodu Pána Ježíše Krista. Když to studujete, tak na to přijdete, že tohle celkem zřejmý. A vyvolali v tom zboru, tesalonickém zboru, pochybnosti a zmatek. Přišli pod nějakou rouškou duchovní autority. A to je důležitá aplikace, se všimněte, že oni přišli pod rouškou duchovní autority, jakože opravdu mají co říct, že k tomu mají tu autoritu, že jsou apoštolové, nebo se vydávali za apoštoly. Že církev oklamle tím, že prohlašovali, že jde o nějaký pravdivý proroctví, nebo že sami byli nějací opravdu kazatelé, nějaký služebníci boží, anebo psali ty dopisy s tou apoštolskou autoritou, jako kdyby to opravdu vycházelo od apoštolů. To je takový první trik, můžeme postupně odhalovat praktiky antikrista. Důvodem, proč vlastně apoštol Pavel píše, je náprava toho, co oni způsobili. Těm tesalonickým píše z tohohle důvodu a klade tesalonickým na srdce, aby se nenechali otřást v jejich poznání a nenechali se vylekat. Všimli jste se, když se na to díváte? Dívejte se se mnou do Bible. Takže se nemá ta církev nechat tím vylekat. Všimněte si, že terčem tohoto útoku jsou věřící, což je v tom případě tesalonická církev samozřejmě, ale to jsou taky věřící a už tenkrát to tak bylo. A ten útok přichází od lidí, kteří se prohlašují za křesťany. Víte? Hus to asi neměl špatně. Dokonce za křesťany s nějakou vyšší autoritou, dokonce apoštolskou. A Matoušově evangeliu 24:24 Pán Ježíš říká, že falešní mesiášové a proroci se budou snažit oklamat, kdyby to bylo možné, dokonce i vyvolené. Že cituju, povstanou falešní Kristové a falešní proroci a budou ukazovat veliká znamení a divy, že by, kdyby to bylo možné, svedli i vyvolené. Takže ten útok je na církev a dokonce i na ty vyvolený. To neznamená, že oni tomu podlehnou, ale ten útok je zaměřený na ně. Tím terčem jsme my, věřící. Takže to varování je určený církvi. A když se podíváme dál do verše 3, tak zjistíme, co se musí naplnit předtím, než přijde po druhé Pán Ježíš Kristus. Dívejte se se mnou, co to je. Musí nastat odpadnutí, verš 3, a musí být zjeven člověk bez zákonnosti. To jsou taky dvě věci, které se musí naplnit. A dál pokračuje apoštol Pavel. Musí být zjeven člověk bez zákonnosti, syn záhuby, který se staví na odpor proti všemu a pyšně se pozvedá nade všecko, čemu se říká Bůh, nebo co se uctívá, takže sám usedne jako Bůh do boží svatyně a bude se vydávat za Boha. A ten člověk bez zákonnosti je zcela jistě antikrist. Jsem o tom plně přesvědčený, že to je správný výklad, že v prvním listě Janově 2.18 čteme tohle. Cituju. Můžete si mě zkontrolovat. Dítky, je poslední hodina. A jak jste slyšeli, že přichází antikrist, tak se nyní již objevilo mnoho antikristů. Podle toho poznáme, že je poslední hodina. Že má přijít antikrist, ale ještě předtím se objeví mnoho antikristů. A v Tesalonických, tady ve verši 9 v listu Tesalonických, se dozvídáme, že příchod tohoto antikrista je podle působení satana.
Jo, takže zatím je Satan. Jsem říkal, pojedeme rychle. Verš 7, dívejte se do verše 7. Tam čteme, že tajemství této bezzákonnosti již působí. Jen čeká, dokud ten, kdo ji je nyní zdržuje, nebude z prostředku vzat. To znamená, že už tenkrát působilo, všimli jste se, potom působilo logicky i v době, kdy kázal Jan Hus, a působí dnes. V verši 9 se dozvídáme metody, kterými Antikrist bude klamat ty, kteří nepřijali lásku k pravdě. Bude k tomu používat nějaká znamení a lživé zázraky. Díváte se mnou? Je to tak? Nevymýšlím si to. Takže ta metoda, jak bych to tak nazval, tou metodou, jakým bude ten Antikrist potom klamat na konci věků, ať už je to celé období, nebo opravdu se blížíme opravdu tomu konci, tak budou znamení a lživé zázraky a taky bude používat veškerý klam nepravosti. Čtete to tam? V kontextu dalších textů do toho určitě zapadá i falešné učení a další věci. To vše bude opravdu mocné a bude se to dít se vší mocí. Ale Antikrist rozhodně není nějaký konečný vítěz. Přečtěte si verš 8. Tam čteme, že Pán Ježíš odstraní dechem svých úst a zahladí jej i jeho skutky jasným zjevením svého příchodu. On je ten, kdo má konečnou moc a učiní s ním konec. Nemá žádnou šanci. V verších 10 až 12 vidíme, co vlastně rozhoduje o tom, kdo zahyne nebo se zachrání. Jo, kdo z lidí zahyne a zachrání se, co je to rozhodující? Abychom se nenechali svést, co tam čtete v verši 10 až 12. Když to na mě někdo vykřekněte teďko. Se nám nadíme na tu diskuzi, ještě budeme mít chvilinku čas. To rozhodující v verších 10 až 12 je, jedni budou takový, jedni takový. A co je to rozhodující? Láska k pravdě. Že láska k pravdě je rozhodující. To si zamiluju lež, anebo si zamiluju pravdu. To není moc těžký. A ten, kdo uvěří lži, s tím bude navždy konec. A nakonec verš 15 ukazuje, co je naší zodpovědností. Abychom si zachránili život a nepodlehli tomu klamu a ty lži. A Pavel říká v verši 15 tohle. Stůjte pevně a držte učení, která jsme vám předali a kterým jste byli vyučeni, ať už slovem nebo dopisem. A to je ta pravda. To učení je ta pravda, který si máme držet. A to si máme zamilovat. No a to nám předali apoštolové a to je nám i dnes přístupné. To je tady úplně jasný. I v dnešní době. A v tom můžeme pevně stát a tohoto učení se máme pevně držet a my to máme dneska v písemné formě. Takže si domyslete, jakou váhu tohleto učení má, to, co tady máme před sebou. To, jak s ním zacházíme, jako vykládáme, co pro nás znamená. To je všechno otázka života a smrti. Jestli tu pravdu relativizujeme, nebo to bereme vážně, hledáme tu pravdu a tak dál a tak dál. A taky, jestli vůbec nacházíme, jestli neříkáme, že vůbec nikdy nemůžeme ani nikdy najít, tak potom na čem máme stát a čeho se máme vlastně držet vůbec. A to je otázka života a smrti, ale. Čím víc se vzdalujeme pravdě toho učení, tím víc se vydáváme vlastně do rukou Antikrista. To je logická aplikace. Čím víc milujeme pravdu toho učení a držíme se ho, tím víc se vydáváme do rukou našeho spasitele a milovaného Pána Ježíše Krista, který se za nás obětoval jako zástupná oběť na kříži a daroval nám věčný život a třetí den vstal z mrtvých a bude nás jednou soudit. Jsou dva směry. Jeden je zamilovat si lež a druhý je zamilovat si pravdu. Každý se musí rozhodnout, co si vlastně zamiluje. Dnešní církev si musí uvědomit, že boj proti Antikristu není nějakým šíleným křesťanským nápadem fanatiků ve středověku.
který je potřeba zanechat utopený někde v hlubinách minulosti. Realita tohoto boje je tak biblická a relevantní do dnešní doby jako spousta dalších věcí a učení, které musí být součástí našeho křesťanského života. My se toho nesmíme bát, těch věcí. A musíme je vidět ve správném světle pravdy Božího slova. A musíme i tady to mít to zdravé učení a to správné pochopení. Protože to jsou otázky rozhodující, otázky spásy. Tak, a to ještě rychle shrnu. Abychom obstáli v duchovním boji na konci věku, tak je potřeba mít na paměti několik věcí. Že není potřeba panikařit, Kristus má všechno pod kontrolou a má veškerou moc. A on bude při svém příchodu ten, kdo učiní antikristovu řádění konec. I v dnešní tomu řádění, který už probíhá v dnešní době. Ale to nebude na věky. On má moc tomu učinit konec. Ale tohleto nás věřící nezbavuje z odpovědnosti, kterou nám Bůh udělal. My jsme za určitý věci zodpovědní. My se nemůžeme spolehat na to, že prostě jsme ty vyvolený a kdo není, tak prostě má smůlu. Ale my máme určitou zodpovědnost. My se musíme chránit před tím mocným svodem, který již působí. To je ta naše zodpovědnost. K tomu je potřeba si být vědom, jakými způsoby se snaží Antikrist svést, kdyby to bylo možné i vyvolené, a být si vědom, že působení tohoto bludu je opravdu mocné. Být před tím na pozoru a dokázat ty věci rozlišovat. Ten, kdo má obstát, ten, kdo se chce chránit před tím mocným působením, ten musí milovat pravdu. Bez toho to zkrátka nejde. Musí milovat pravdu Božího slova. To znamená pevně stát v učení a dál se držet toho učení, které nám předal Pán Ježíš Kristus a jeho apoštolové. A to dneska máme tady před sebou. A dnešní církev taky musí mít jasno v tom, že na pravdě opravdu záleží. Na pravdě záleží. Pravdu Božího slova nelze oddělit od osoby Ježíše Krista. Láska k pravdě je tím rozhodujícím faktorem v duchovním boji na konci věků. Že mít nebo nemít lásku k pravdě je otázka života a smrti.